Zdravím vás u čtvrtého dílu stručných dějin umění. Tentokrát se dostáváme do starověku, a to konkrétně do starověky Mezopotámie, tedy území na Blízkém východě mezi řekama Eufrat a Tigris, proto Mezopotámie, že mezi. Jedná se o území obydlený od hlubokého pravěku, ovšem právě po konci doby ledové tam nastaly velmi příhodné podmínky pro rozvoj zemědělství. Docházelo tam k pravidelným každoročním záplavám. Ovšem, protože zdrojem vody byly právě nejčastěji tyhle ty záplavy, tak bylo potřeba budovat zavlažovací kanály. Proto je potřeba, aby se domluvilo víc lidí. A tím pádem tam začaly vznikat první osady a posléze i první města. Typický pro tuhle oblast je, že tam byl nedostatek kvalitního kamene. Ne, že by si nedokázali kámen pořídit dálkovým obchodem, ale to, čeho tam měli hodně, byla hlína, bahno. Tedy není divu, že zrovna v této oblasti byla vynalezena cihla, ať už nepálená nebo pálená cihla. Jak si pamatuju z přednášek pana profesora Kotalíka, cihla je antropomorfní prvek. To znamená, že je tvarovaná vůči velikosti člověka. Tedy je tak velká, aby se tomu zedníkovi vešla do ruky, aby ji mohl použít. V oblasti Mezopotámie vzniklo i první písmo a není asi překvapením, že nebylo psaný na žádný papír nebo nějaký kůry nebo dřívka, ale bylo rytý do hliněných destiček. Pokud se jednalo o nějaký důležitý záznamy, tak se taková destička vypálila, čímž stvrdla a přečkala velmi dlouhou dobu. Pokud se jednalo o nějaký míň podstatný záznamy, třeba nákupní seznam nebo nějaký poznámky, tak se taková destička akorát nechala vysušit na slunci. Tohle to vedlo někdy k velmi zajímavým věcem. Když se dostaneme do historie skoro už ne tak dávný, jenom do 7. století před naším letopočtem, tak tehdy jinak vzdělaný král Ašurbanipal zřejmě nějak duševně onemocněl a dostal šílený nápad, že zničí svoji bohatou knihovnu. A to tím způsobem, že ji nechal spálit. Jenomže v té knihovně byla spousta destiček, které právě byly jenom ze sušený hlíny, které nebyly vypálené. No a tím, že způsobil požár, tak se tyhle ty destičky vypálily, sice ne tak kvalitně, jako kdyby to bylo ve speciální peci, no ale díky tomu se nám ty informace na nich zachovaly až do dnešní doby. V průběhu dějin se ve starověké Mezopotámii střídalo docela značné množství kmenů či etnik, ale přesto tam byla pozoruhodná kulturní návaznost. Tady mám takový přehled základních období. Ze začátku to bylo především tak, že se u moci nebo v dominantním postavení střídali Sumerové a Akadané, ale mnohdy to velmi zjednodušeně bylo i tak, že se zkrátka do civilizace přiřítili polodivoký kmeny, ty to tam dobyli, ale nezničili to do základu a naopak tu kulturu přejali, získali za vlastní. No a když se zcivilizovali, tak po pár generacích se tam zase přiřítili další divoký kmeny a ty udělali to též. Zásadní období je starý Sumer, někdy ve 3. tisíciletí před naším letopočtem. Je to tak dávno, že Eufrat a Tigris se ještě jmenovali Burannunu a Edigna. A dokonce Gilgameš se tehdy nejmenoval Gilgameš, ale Bilgames. A mezopotámská bohyně Ištar se tehdy nazývala Inanna. Tady máme mapku těch zásadních mezopotámských měst. Některý jsou starší, některý novější, ale pokud byste si z doby Sumeru měli pamatovat nějaký zásadní, tak jsou to především Ur a Uruk. Tady máme právě ukázku klínového písma. Vyvinulo se z obrázkového písma, který ovšem bylo moc komplikovaný, takže klínové písmo znamenalo určitý zjednodušení. Tohle je konkrétně smlouva na prodej domu a otroka, protože to byly samozřejmě otrokářské státy. Zásadními stavbami v Mezopotámii byly zavlažovací kanály, ale pokud byste si měli pamatovat jeden typ stavby, typický pro Sumery, tak to je zikurat. Tady máme částečně zrekonstruovaný zikurat z města Ur a takzvaný bílý chrám z města Uruku.
Zikurat je tedy stavba pyramidálního charakteru, stupňovitá, každý ten stupeň měl jinou barvu. A na rozdíl od egyptských pyramid se nejedná o hrobku panovníka, ale o chrám. Nahoře na tom nejvyšším stupni byl samotný příbytek daného boha, podle toho, kterému božstvu byl daný zikurat zasvěcen, řekněme. A tam se právě nosily dary a obětiny, které si potom rozebrali kněží. Sumerské sochařství bylo poměrně rozmanitý. Tady máme takzvanou masku Zvarky, což je velmi pravděpodobně zobrazení bohyně Inanny. Tady máme sošku kněze. Pro představu, jak vypadali Sumeřané, je stará asi 3000 let před naším letopočtem a pochází z města Uruku. A tady máme další ukázku, jak mohli vypadat někteří obyvatelé starého Sumeru a jak se oblíkali. Oproti poměrně stylizovaným lidským figurám ovšem byly nalezeny i takovýhle značně realistický sošky zvířat. Tady zase máme střep nádoby, na který byl zobrazen zřejmě pštros. Tady ještě detailněji vidíme, jak Sumerové vypadali. Tohle je urská standarta, která má dvě strany. Jedno je strana válečná a jedno je strana mírová. Takže tady můžeme vidět různý válečný vozy, tažený zvířaty. Tady je pak detail bojovníka na sumerském bojovém voze. A tady je pak mírová strana, kde můžeme vidět nejrůznější zvířátka, které tehdy chovali. Zásadní je, že v Sumeru existovaly městské státy. Teda každé město s přilehlým územím bylo samostatným státem. Sumerové nikdy neudělali jednotnou říši, kde by ty města spojili dohromady. To jim bylo osudným a dobili je Akáďané v čele se Sargonem Akadským, nebo zvaným též Sargon I. Jehož podoba se nám zachovala, byť ve stylizované formě na téhle masce. S Akadskou říší se pak stává dominantním městem slavný Babylon. Tady máme jeho částečnou rekonstrukci. V Babyloně stál jeden z nejznámějších zikuratů, a to Mardukův zikurat. Ostatně zikuraty se stavily až zhruba do 6. století před naším letopočtem. Pozoruhodná je ovšem návaznost kultury, o které jsem mluvil, a tady máme akadské zobrazení výjevu z eposu o Gilgamešovi, a je to právě zvířecí člověk Enkidu, Gilgamešův společník, který se tady utkává s lvem. Ostatní mezopotámské kultury potom znali i sumerský jazyk, ale ten se později stal něčím, jako byla latina ve středověké Evropě. To znamená jazykem, který nebyl používaný běžným obyvatelstvem, ale používali ho jenom učenci nebo kněží. A dokonce v těch nejnovějších érách se pak mělo za to, že sumerština byl jazyk bohů a úplně se zapomnělo na to, že tisíce let zpátky s ním mluvili běžně lidi. Co byste zase rozhodně z Mezopotámie měli znát, to je Chamurapiho zákoník, datovaný někdy konkrétně 1686 před naším letopočtem, ale někdy se taky uvádí 1800 před naším letopočtem. Je to dioritová stéla se zákoníkem, který vydal právě král Chamurapi, a jsou tam sepsaný mnohdy dost krutý tresty, různý sekání rukou a podobně. Ze stejné doby zhruba je i třeba tohleto zobrazení bohyně Ištar, kterou právě Sumerové nazývali Inanna. Z asyrského období v 8. století před naším letopočtem máme třeba tohle zobrazení Gilgameše. A to je právě zase krásná ukázka té návaznosti, protože Gilgameš žil někdy ve 27. nebo 28. století před naším letopočtem. Záměrně říkám 28. století, protože to si s nás uvědomujeme, jak vzdálená doba to vlastně byla. A přičemž, kdybych se měl vrátit třeba k věstonické Venuši, tak to je vlastně 290. století před naším letopočtem. Důležitý je říct, že řada badatelů nepovažuje Gilgameše za reálnou historickou postavu, i když je uveden v seznamu uruckých králů, ale tam se zároveň píše, že panoval 126 let. Ale zpět do Mezopotámie, do Novoasyrské říše, a pokud byste si měli něco zásadního z téhle doby pamatovat,
tak to jsou tyhle sochy okřídlených bíků nebo jakýchsi hybridů bíků s lidskou hlavou, nazývaní lamaši. Jejich charakteristickým prvkem, jak můžete vidět tady na tom obrázku, je, že z profilu měli 4 nohy, ale z prostorového pohledu vidíte, že těch noh je tam 5, aby to vypadalo, že zepředu stojí staticky, ale z boku, že jsou v pohybu. A tady můžeme lamaše vidět přímo vedle Gilgameše. Zásadní stavbou novobabylonské říše je Ištařina brána z 6. století před naším letopočtem. Pokrytá je glazovanýma cihlama a kromě zobrazení bíků jsou na ní i tyhle ty zvláštní zvířata zvaný siruš. Tolik stručně o Mezopotámii a v příštím díle se zase na začátku posuneme do starověkého Egypta. Budu rád, když zase napíšete komentáře, jestli vám vyhovuje tahle ta stručná forma, případně jestli jsem něco vynechal a tak. A pod videem, jako vždycky, najdete odkazy na stránky, kde můžete vidět moje obrazy, tedy web, Instagram a facebooková stránka Jirka Houska Malby. Plus odkazy na měnící se aktuality, jako jsou grafiky na podporu Ukrajiny, anebo ještě trvající výstava v galerii Kooperativy. Díky za odběry, mějte se krásně, ahoj.